knihovnictví ve Staré Hrabůvce. Vietnamská menšina v Česku oslavila příchod nového lunárního roku. My jsme proto s kamerou zavítali do kulturního domu Kátrio v Ostravě Hrabůvce, kde se oslavy konají už několik let. Na rok 2017, který v asijských zemích začal 28. ledna, se všichni těší. Podle čínského horoskopu vystřídá těžký rok ohnivé opice rok ohnivého kohouta a údajně bude úspěšný a plný zásadních změn. V Vietnamu kohout je takovým představením úspěchu a věříme, že tento rok 2017 bude úspěšný tady v České republice jak pro vietnamskou komunitu, tak i zejména pro české obyvatele a věříme, že i vztah Čechů a Vietnamců se bude stále prohlubovat a zlepšovat, a zejména tady v Ostravě. Typickým novoročním jídlem je ve Vietnamu rýžový dort, který je náročný na přípravu. Vaří se zhruba 11 hodin. Typickým ovocem pak jsou mandarinky. Co se týče pití, dá si každý to, co má rád. Na Nový rok se vlastně jí takové typické vietnamské jídlo, kterému se říká bánh chưng. Je to rýžový dort plněný masem. Možná to zní zvláštně, že je to dort, ale je to slané a hlavně typickým ovocem je mandarinka. Ve Vietnamu existují vlastně mandarinkovníky a ty jsou typickým takovým stromkem, který se používá na vietnamský Nový rok. Pití asi nemáme nic takového tradičního. Typický není ani jeden konkrétní tanec. Ve Vietnamu je strašně moc takových jakoby etnik, asi 100, takže není žádný typický jeden tanec. Každé to etnikum má nějaké svoje tance, svoje zpěvy a můžete, když se podíváte potom tady kolem dokola, tak vlastně na každý ten tanec jsou i jiné kroje. Jo? Tady třeba to, co mám na sobě já, tomu se říká aozaj. To je prostě typické vietnamské šaty. Při oslavách se nejen tančilo, ale i zpívalo. Zazněla i písnička, která je zapsaná na seznamu světového dědictví UNESCO. Celá akce byla velmi pestrá a nenechal si ji ujít ani vietnamský velvyslanec v Česku Man Son, který vietnamské komunitě v Ostravě popřál mnoho úspěchů. Năm 2016 là một năm có nhiều cái thách thức đối với bà con cộng đồng người Việt Nam tại Ostrava. Šťastný nový rok dokonce ve vietnamštině lidem popřála i místostarostka obvodu Ostrava-Jih Věra Válková. Tak je to šťastný nový rok vám přeji, tak a je to Chúc mừng năm mới. Na Vietnamcích si cení jejich upřímnost a dodržování tradic. Jsou strašně takový upřímní a je vidět, že dodržují ty tradice a předávají vlastně tradice mladší generaci. Protože většinou se ve Vietnamu slaví celý týden a rodiny se vlastně setkávají ve Vietnamu, ale většina vietnamské menšiny se nemůže dostat do Vietnamu, protože tady pracují a letenky jsou třeba si pro některé drahé, tak oslavují ten příchod nového lunárního roku tady jako menšina a předávají tak své zvyky mladým. Pro Vietnamce je nový rok nejdůležitějším svátkem celého roku. V kulturním domě Kátrio ho tradičně slaví stovky lidí. Express z Ostravy Jihu je u konce a my vám přejeme hezké a úspěšné dny.